Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Jestliže svoboda slova vůbec něco znamená, potom je to právo říkat lidem to, co nechtějí slyšet. To je jeden z klasických citátů geniálního George Orwella. A ten zde nezmiňuji náhodou, protože právě zmíněná slova výstižně charakterizují základní problém a nebezpečí dnešní doby. Doby, kdy se jako ty příslovečné houby po dešti vyrojily skupinky, které většinu své energie vynakládají na prosazení svého názoru ve společnosti jako jediného správného a pravdivého. To by ještě nebylo nic tak zvláštního ani nebezpečného, pokud by argumentovali, diskutovali, zvažovali fakta. Jenže to stoupenci ideologií nedokáží. Jejich hlavním nástrojem a obávám se, že také jediným jsou zákazy, rozkazy, tresty. A právě takto usilují o vyvýšení svých postojů nad ostatní, zničením všech kritických nebo oponentních hlasů. Zatím se jim to ve všech případech nedaří. Zákony jim to ještě neumožňují. Neumožňují jim zavírat zastánce jiných názorů do vězení. Ale ono ani takové veřejné lynčování hysterickými aktivisty není nic příjemného. Své o tom už ví i třeba světoznámá spisovatelka Joanne Rowlingová, ale také lidé, kteří byli za své názory vyhozeni z médií, z univerzit nebo z jiných zaměstnání. A protože podobných případů přibývá, je asi nejvyšší čas se o ně důkladně zajímat, dokud ještě nějakou svobodu slova máme. O svobodě slova jako takové, o zákonech a o tom, kdo a jak je ničí, si budeme povídat právě dnes. S kým? Mým hostem je právnička Lucie Martin Šporová. Jako právnička se specializuje na mezinárodní soukromé právo, rodinné právo, trestní právo a oblast lidských práv. Působila ve Francii jako diplomatka Ministerstva zahraničních věcí při Radě Evropy. Paní Lucie, já jsem moc ráda, že jste tady a jsem moc ráda, že si o svobodě slova budu moct povídat s někým, kdo ji vlastně na základě stávajících zákonů musí hájit. Buďte vítána, dobrý den. Dobrý den a já jsem moc ráda, že jste mě pozvali do vašeho pořadu a že si můžeme o svobodě slova právě spolu povídat. Tím dalším plus, které vidím na našem povídání, je to, že vy máte rozsáhlé zkušenosti ze zahraničí. Léta jste žila ve Francii, máte i manžela Francouze, tudíž tamní prostředí znáte lépe než kdokoliv z nás. Řekněte mi, když jste tak znala situace, jaká panuje nejenom u nás, ale i na západě, jak je na tom západ v posledních letech se svobodou slova? Já se přiznám, že z té Francie jsem v podstatě jakoby trošičku utekla. V roce 2018, protože pro mě byl ten život ve Francii hodně náročný. V čem? No, ta Francie a vůbec francouzský národ je velice specifický svou mentalitou, vlastně nějaká známá francouzská byrokracie, administrativa a já jsem se svého času starala o 5 dětí. Nebylo to úplně jednoduché a nebylo ten život, tak jak my si ho představujeme, že na západě prostě nebo ve Francii musí být jednoznačně lepší, to je prostě úplný nesmysl. Takže já jsem odtamtud jakoby utekla, protože jsem se chtěla vrátit zpátky do své profese, to byl jeden jako z důvodů. Druhý důvod, já jsem se tam necítila úplně bezpečně a vlastně po všech těch různých atentátech a tak dále jsem měla prostě nepříjemný pocit, když kolem školky, kam chodil můj syn, se promenádovali prostě vojáci se samopaly a bylo to takový prostě jakoby celý nepříjemný ta atmosféra. Potom vůbec můj pocit toho, že bych byla přijatá v té společnosti, byť jsem teda jako z Evropy, to jsem nikdy takový pocit bohužel neměla. Ani pocit. To Francouzi umí, že? To oni umí teda výborně. Jako na rozdíl od toho, že tady naopak pro Francouze často pracují a tady jako mě berou v podstatě paradoxně jako jednu ze svých, protože prostě ovládám jejich jazyk a znám jejich mentalitu a žila jsem tam. Ale tam jsem skutečně prostě měla ten pocit, že nikdy v životě nebudu prostě patřit do té francouzské společnosti. Takže pokud bych měla mluvit o Francii, tak možná to bude maličko ovlivněný právě těma zkušenostma. Já jsem se tam necítila ani svobodná v tom smyslu, že Francouzi mají, já bych rozdělila Francouze na takové dvě skupiny. Jedna skupina, to je ta stará Francie, to jsou ty ročníky 1940 až 73.
A to jsou takoví ti Francouzi, kteří nikdy v životě, nikdy za žádných okolností nepřiznají, že něco není v pořádku, že je někde nějaký problém, že by se mělo něco řešit. Oni jsou tak prostě naučení, mají to tak prostě ve svých vzorcích chování, takže prostě byť se jim pomalu zabil manžel na motorce, rozvádí se jim všechny děti, tak oni vám budou tvrdit, že všechno je v pořádku. Že život je skvělej, prostě moje tchyně mi bude tvrdit, že ve Francii neexistuje korupce, že to je jenom prostě problém východních zemí, jako je teda Česká republika. A potom jsou tam prostě ty ročníky 1970 a výš, který vlastně ale už jako nepochází z toho zlatého věku té Francie a který prostě se setkávají s tou realitou toho prostředí a jako vlastně i s těmi ekonomickými problémy, o kterých teda vlastně jako často slýcháme a který vlastně už nemají problém vystupovat z toho, z té své komfortní zóny a prostě označovat ty problémy. Jo. Takže to jsou takový ty žilé žon, to jsou ty žlutý vesty a prostě ty takový ty traktoristi, co vám blokují ty dálnice a vlastně všichni ty železničáři a tak dále, který právě, a to už narážíme na tu svobodu projevu, který prostě jako označují nějaký problémy, které ta společnost má, které by mohla řešit. No a teďkon prostě dvě tyhle ty absolutně nekompatibilní prostředí na sebe naráží. A v podstatě dostáváme se prostě do situace, ve které se Francie prostě nachází, že na jedné straně je tam taková ta snaha zametat pod koberec, ano, cokoliv. Jako já tomu říkám pokrytectví, jo, ale někdo to může nazvat diplomací, to je jako každý, ať si vybere. A znamená to, že nás tedy teď ten rozhovor vede trošičku jinou cestou, ale to vůbec nevadí, je to zajímavé. Znamená to tedy, že vlastně ty starší ročníky, které jste jmenovala, tak ty třeba nepřipouštějí potíže s no-go zónami, s imigrací a podobně? Je to až do takové hloubky? Jo, dle mého názoru a dle mých zkušeností ano. Jako já si myslím, že prostě ono je to prostě tak stejné jako u nás. Prostě u nás ty starší generace jsou nějakým způsobem ovlivněny. Prostě ano, ale přesto všechno já bych naopak očekávala, že tyto starší generace, které zažily ten zlatý věk, jak vy jste to nazvala, nemyslím Belle Époque, ale myslím tu poválečnou dobu, tak že ty naopak chtějí ty staré pořádky a chtějí tu, a teď to řeknu velmi politicky nekorektně, ale francouzskou Francii. Mm. Ale to, co vy jste teď řekla, je vlastně, by to spochybňovalo. No, já si myslím, že to úplně nespochybňuje. Ta starší generace, oni v podstatě zažili jenom prostě jakoby skvělé podmínky, které jim v tom poválečném, v té poválečné Francii prostě ta vláda nabízela, ale vlastně jako dle mého názoru to byly až prostě jakoby socialistické podmínky, vlastně takový nějaký jako divný komunismus, který my jsme zažili, ale v tom hnusném provedení, jo, ale vlastně ty Francouzi ho nikdy v tom hnusném provedení nezažili. Oni měli ten krásný socík, jak se tomu tak říká. Ale vlastně to tak jako nemohlo fungovat taky ani jako dlouhodobě a teď už to nefunguje a teď je to prostě jakoby evidentní, protože prostě ta mladá generace žije v úplně prostě jiných podmínkách než ty jejich prarodiče a prostě nutně se to musí někde projevit, stejně jako u nás se to projevilo prostě v tom roce 89. V každém případě, ale když ještě tedy chviličku zůstanu u současné situace ve Francii, tak prvotní stížnost, dopis vlastně s takovým výhružným podtónem vzešel z pera vysloužilých generálů, tudíž té starší generace. Mm. Ti napsali Macronovi, že takto to už dál nejde. Ti volají po změnách. No, to je zajímavé, to jako asi úplně nedokážu vysvětlit, jestli to je prostě nějakým způsobem politicky motivováno nebo prostě nějakým jiným způsobem motivováno, nebo prostě možná jsou to jenom osvícení pánové, to nedokážu zhodnotit, pokud já mluvím prostě o těch lidech, které jsem měla možnost poznat, s kterými jsem hovořila, tak tam je to prostě z mého pohledu tak, že prostě starší generace si nechce připouštět problémy, bude tvrdit, že prostě Francie je teda stát prostě, kde se uplatní prostě základní lidská práva a tak dále,
nebudou se vůbec, prostě budou se totálně spochybňovat jakoby rasismus a tak dále, ale já si myslím prostě, že je to z velké části, vyplývá to z výchovy, je to prostě určitý takový jako nějaký pokrytectví jako a snaha uniknout prostě problémům a snaha si říkat, že prostě u nás je všechno v pořádku. Já se pořád přemýšlím, do jaké míry z vás hovoří takové to poznání z odstupu a do jaké míry to, že jste měla potíže s tchýní. Ne, ne, tak to nemluvím jenom o tchýni, tak to bych mluvila mnohem hůř asi, ale říkám, to není, jako by, že to byla jedna zkušenost, to je prostě dlouhodobá zkušenost a já si myslím, že prostě kdybyste se zeptali mého manžela, který prostě třeba v tomhle tom není typický Francouz, i proto, že strávil jako velkou část svého života mimo francouzské území, tak on by vám řekl úplně stejnou věc a asi by to dokázal třeba i nějakým způsobem lepším odůvodnit a vysvětlit, protože prostě možná těm politickým jako vztahům rozumí líp než já. Já se přiznám, že zase tak jako až politiku ve Francii nesleduju. Naproti mě sedí právnička. Naproti mě sedí právnička, která velmi často zastupuje zahraniční klienty, protože vládne právnickou francouzštinou a angličtinou. Tudíž máte větší rozhled po právu a po problémech, se kterým se lidé dostávají do křížku. Pojďme se podívat na to, jak si vede Západ se svobodou slova. Když se na to díváte z hlediska odborníka, je na Západě svoboda slova? No, to je docela komplikovaná otázka. Já se obávám, že bychom měli možná tu otázku rozdělit prostě do dvou částí. Obávám se, že obecně tu svobodu slova hodně ovlivnila pandemie. A potom vlastně ta druhá část, vlastně jak to vypadalo před vůbec tou pandemií. Pojďme si nejprve ujasnit, co to vlastně svoboda slova nebo svoboda projevu je. Takže je to prostě nějaké právo, které nám zaručuje třeba u nás ústava, ale zaručuje nám jej například úmluva o ochraně lidských práv, Všeobecná deklarace lidských práv OSN. Není to pouze právo to, že já tady teď můžu říkat jakoby svůj názor, který má prostě nějaký teda svůj základ, ale je to vlastně právo vyhledávat a šířit informace, taky jako kromě toho projevu. Šířit, to je důležité. Ano, přesně tak, jako vyhledávat informace. Já mám právo si prostě vyhledávat různé informace, na základě kterých si vytvořím nějaký svůj názor a tento svůj názor mám právo dál šířit. Problém je maličko v tom, že samozřejmě vždycky to má v zákoně takové to malé ale. Mohu tak činit pouze prostě do té míry, kdybych vlastně nebyla v rozporu s nějakým dalším právem, který může být třeba typicky osobnostní právo, to znamená vlastně já nemůžu jakoby úplně bezmezně šířit informaci o dalších lidech, o vás, protože bych prostě narazila na to, že vy byste mě mohla zažalovat za to, že porušuju prostě právo na ochranu osobnosti, že o vás šířím prostě nějaké pomluvy, samozřejmě pak se ocitáme ještě i v rovině trestně právní. Takže to ale znamená, že o mě nesmíte šířit pomluvy, které nedoložíte. Přesně tak. Pokud vy zjistíte, že lžu a kradu na konkrétních ano. případech, tak pak je to vaše právo to o mě říct. Ano, absolutně, přesně tak. To znamená argumenty, to je důležité. Ano, přesně fakta. Tak. Přesně tak. Jsou to právo šířit informace, které jsou nějakým způsobem doložitelné, ověřitelné, které prostě nemůžu si vymyslet, nějaké informace, kterými bych škodila někomu záměrně nebo z nedbalosti tím, že prostě budu šířit informaci, kterou nemám ničím podloženou. Takže potom jsou tam, jako je tam ještě takový jako důležitý ustanovení třeba v té úmluvě o ochraně lidských práv. To právo zahrnuje svobodu zastávat názory a přijímat a rozšiřovat informace nebo myšlenky bez zasahování státních orgánů a bez ohledu na hranice. To znamená, že ten stát
by neměl jakýmkoliv způsobem zasahovat prostě do toho vašeho práva, na které prostě je zaručeno. S výjimkou toho, kdyby to bylo nezbytné v demokratické společnosti pro bezpečnost státu, veřejnou bezpečnost, ochranu veřejného zdraví a mravnost. No a to se možná dostáváme právě k tomu problému, který jsem teda jako v úvodu té otázky zmínila, že asi ta svoboda projevu se musí hodnotit z hlediska toho, co bylo před pandemií a z hlediska toho, co je v současné době, tedy někdy od toho jara 2020, že já mám pocit, že v podstatě dnešní trend je ten, že svoboda projevu příliš jako neexistuje, protože prostě jsme využili pandemii tak nějak jako k regulaci toho, co se kde prostě teda objeví, toho, co kdo prostě jako bude říkat, a vytvořili jsme takový nějaké prostředí jako obavy z toho, prostě abych já neřekla něco, co odporuje prostě tomu, co se jakoby celoplošně nějakým způsobem prezentuje. Vlastně to, když vy jste řekla, že stát by neměl zasahovat, pokud ovšem ty výroky nezasahují do zdraví a demokracie a podobně, za to se dá ale schovat prakticky úplně všechno. A vidíme to třeba, když jste vzpomenula COVID, vidíme to v praxi, když vakcinolog profesor Beran řekne, že jemu zabral izoprinozin, tak vám téměř udělí ban nebo smažou profil, protože šíříte neopodstatněné zdravotnické rady, třeba, já to neříkám přesně. Přesně tak, to je právě ten problém, který jsem chtěla prostě taky jakoby naznačit tady v té diskuzi. A proto, abych nebyla obviněná z toho, že tady šířím nějaké nepravdivé informace, tak já jsem si před tím rozhovorem samozřejmě schánila informace a připravovala, a tady jsem navštívila stránku Centra pro lidská práva a demokracii, kde teda mimo jiné píší o tom, že Mezinárodní tiskový institut od jara do října 2020 zaznamenal různé zásahy do svobody projevu médií v souvislosti prostě s vypuknutím té koronavirové pandemie. A přičemž jich bylo teda více než 400 oficiálně, ale prostě ty neoficiální... Těch zaznamenaných případů. Přesně tak, no, jako ty neoficiální čísla budou asi jakoby mnohem vyšší. A přičemž se jedná teda o civilní i trestní různá obvinění, zatčení novinářů, omezování přístupu k informacím, cenzuru, příliš širokou regulaci potírání falešných zpráv a dezinformací. Takže to jsme teda v rámci toho, co jsme tady naznačili, co jsme zmínili, že vlastně pod to se dá skrýt jako spousta věcí. Ale jsou tam i slovní nebo fyzická napadání. A tady prostě podle těch nějakých zpráv toho vyplývá, že vlastně vlády často svá nařízení formulovala tak široce, že umožňují omezit jinak nepohodlné informace nebo média. Jo. A to já prostě v tom spatřu prostě to nebezpečí toho, co se v současné době děje, a neděje se to pouze u nás, ale prostě v rámci celé Evropy. Protože i laik pochopí, že pokud si chcete vyhledat nějaké informace o koronaviru, pandemii a tak dále. A hledáte a hledáte a vlastně nacházíte jenom pořád ty stejné informace, které v podstatě působí trošku dojmem copy-paste. A když se objeví jiné, tak jsou velmi záhy označeny a onálepkovány buď jako konspirační, zavádějící, lživé a podobně. No, ale tak. Vy jste teď řekla, v rámci celé Evropy se toto děje. Jsou z vašeho pohledu rozdíly mezi jednotlivými částmi Evropy nebo jednotlivými zeměmi, že někde se ještě spíše smí a někde už se nesmí mluvit otevřeně mnohem víc než jinde? Třeba, že jo, typicky Česká republika, Maďarsko, Slovensko a tak, a tyhle ty prostě země střední Evropy, tak tam je to takový, jako prostě bych řekla, až jakoby zdvižený prst, jako že jako ta situace je opravdu nedobrá, a ono to hodně často souvisí se skutečností, že Ta média, prostě ta silná, ekonomicky silná a stabilní média, jsou prostě jako ovládána určitou prostě sortou lidí, která šíří určitý typ informací, zatímco ta malá média, ty jako nezávislejší, dalo by se říct, kteří jsou často závislí na příjmech z inzerce. A v rámci prostě té pandemie samozřejmě ty příjmy z inzerce klesají zásadním způsobem.
tak vlastně jako ztrácí v podstatě vůbec schopnost přežití nebo ekonomicky jako fungovat a vlastně mít možnost teda jako nějaký informace prostě poskytovat veřejnosti. A nebo i prostě, že v některých zemích prostě, a tady opět zase vycházím z nějakých zdrojů toho citovaného Centra pro lidská práva a demokracii, kdy vlastně zaznamenaný je v České republice, Slovensku, Bosně a Hercegovině, že v rámci šíření informací o zdravotnické situaci a té pandemické situaci dostávají přístup na tiskové konference jen vybraná média s odůvodněním nutnosti menšího počtu účastníků, což teda jako samo o sobě taky ve mně vzbuzuje jakýsi prostě jako rozpaky a nedůvěru, vlastně jak je to teda se svobodou projevu nebo se svobodou šíření informací. Lucie, Marta Nešporová, to, co říkáte, je pro mě ale vlastně překvapivé, protože mnoho lidí, kteří už tady seděli naproti, ať už to byli třeba lidé dlouhodobě žijící v Americe nebo třeba v Německu, naopak říkali, tento rozhovor, který dávám vám, bych si u nás už nedovolil říct. Zlatý Vyšegrad. Ale podle toho, co mi tady citujete, to ani tady nevypadá nejlépe. No, já si myslím, že to vůbec nevypadá nejlépe a máte pravdu asi v tom, že vlastně třeba ve Francii bych se vůbec k takovému rozhovoru nedostala. Jo. Tam vlastně jsou taky určitý filtry informací, co vlastně teda nějaká ta zásadní média nebo ta důležitá média prezentují a možná jakoby takovýhlech jako opravdu nezávislých novinářů a médií jako není takový počet jako v České republice a tak jako já vůbec nevím, co jako dneska ten rozhovor tady zrealizujeme, uvidíme, co se mi stane zítra, jo, nebo až ten rozhovor prostě jako bude někde publikován. Jo. To je taky prostě o nějaké asi odvaze těch lidí, o prostě tom osobním nasazení a prostě... Znamená to, že vlastně si se mnou povídáte, ale trochu máte obavu? Co vám to přinese? No, já obavy obecně nemám, ale samozřejmě jako já jsem připravená nést jakoukoliv odpovědnost, kterou bych měla vyvodit nebo kterou bych prostě jako mám pocit, že nedělám nic špatného tím, že říkám prostě co si myslím, ale a ta atmosféra v té dnešní společnosti tím, že jdu proti proudu a tvrdím prostě tady, že jako svoboda projevu je v ohrožení, tak jsem si vědoma toho, že samozřejmě někomu se to vůbec líbit nemusí. My jsme tady zmínili společně, že k takovému razantnímu omezování svobody slova v určitých oblastech došlo po covidových opatřeních, ale ten proces rozhodně není rok a čtvrt starý a myslím si, že jsme snahu o potlačení určitých názorů, snahu o omezení některých názorů nebo jejich úplné zakázání zaznamenali už mnohem dřív. Například v Německu je podle oficiálních průzkumů jen necelá pětina, což znamená teda pouhých 18%, kteří si myslí, že se mohou na veřejnosti vyjadřovat opravdu svobodně. A 18% to opravdu není mnoho. Naopak drtivá většina má obavu prezentovat své názory na veřejnosti a více než třetina Němců, asi cirka 40%, raději nemluví o svých názorech zcela otevřeně ani v okruhu přátel. A to už skutečně naskakuje husí kůže. Máte pro to vysvětlení? Aspoň tedy já považuji za dobré, že ještě do toho anonymního průzkumu to přiznají. To je pak další stupeň. Ale přesto, máte nějaké vysvětlení, proč se toto děje? No, já si myslím, že to hodně odvisí prostě od mentality německého národa a já mám i pocit, že právě v tom smyslu jsme Češi trošku těm Němcům něčem podobní, což možná souvisí i s nějakým prostě historickým vývojem. Myslíte si, že prostě jsme pohodlní nad tím vůbec přemýšlet? Že jsme si na tu svobodu tak zvykli, že nám přijde jako samozřejmost a tím pádem jsme přestali být jakýmkoliv způsobem bdělí? Já myslím, že to je jo, vyloženě třeba nějaká taková jako lenost
pohodlí, prostě snaha věřit tomu, že vlastně ono to jako nějak jako přejde, vyřeší se, protože prostě opak, jiný přístup vlastně znamená nějakou energii, znamená prostě nějakou akci, znamená nějakou činnost, něco vlastně vystoupit z nějaké jakoby své komfortní zóny a vlastně věnovat se řešení problému, jo? Jít někam něco říct, obhajovat si to, že jo? Protože prostě to je nejtěžší na tom, že vlastně v historii všichni, kteří změnili nějakým způsobem chod dějin, tak byli vlastně na počátku považováni za nějaké kacíře, vlastně osoby nepohodlné, protože prostě jako vystupovali proti nějakému obecnému přesvědčení a protože prostě chtěli změnit chod světa. To, co byste teď řekla, by znamenalo, že se nám to do značné míry děje z lenosti, do značné míry z hlouposti, až tuposti, protože si neuvědomujeme, že to, co teď zasíváme, sklidíme v podobě, která může znamenat určitou totalitu. Ale pak je tady ta druhá strana, někdo, kdo usiluje o to, aby to pro nás bylo tak náročné domáhat se svých svobod daných ústavou. Máte vysvětlení, kdo je tedy na té druhé straně? Kdo má tu tendenci považovat určité názory za špatné, za dokonce fašistické, to je teď velmi časté, že jo, říkáme nacista, fašista, kremlista. Já bych to viděla tak, že vlastně celá prostě ta situace nastala v okamžiku, kdy politiku převzali do rukou lidé, kteří jsou prostě vyloženě jako populisti, kteří nemají nic společného s nějakými ideami lepšího světa, nejsou to prostě lidi, kteří nějakým způsobem jako mají nějaký jako level, nivo. Pro mě v podstatě tohle všechno, co se děje, souvisí s nějakým způsobem vlastně s lidskou omezeností, hloupostí, která má za důsledek to, že v podstatě se snažíme říct, že vlastně pro intelektuály práva, svobody projevu a tak dále, vlastně jako co to v podstatě znamená, když vlastně jakoby to třeba jako není zase jako důležitý v běžném životě, když to tady máme prostě napsaný v ústavě, no tak to existuje, ale jako kolik lidí půjde prostě do té hloubky, že se zamyslí nad tím. Je pro mě skutečně podstatná a důležitá svoboda projevu, nebo prostě se nad tím můžu povznést a je prostě pro mě důležitější úplně něco jiného. A zase opět si myslím, že to souvisí prostě s nějakým stavem mentální mentality našeho národa. Jo. Prostě náš národ opakovaně v historii prokázal neskutečnou schopnost. A teď nechci hanit Čechy, já si myslím o Češích, že jsou národem fakt chytrým, bystrým, prostě schopným přizpůsobit se jakémukoliv stavu a situaci. Což ale na druhou stranu je právě i to negativní, že prostě my jsme v minulosti byli schopní desítky let trpět a akceptovat prostě situace, které byly absolutně neakceptovatelné. A vlastně až shoda okolností vedly k tomu, že jsme prostě byli schopni se jako sjednotit a něco změnit. Víte, já bych mohla s vámi, paní Lucie, naprosto souhlasit, kdyby ještě mnohem horší situace nebyla teď ve Spojených státech. A to mi dává jaksi podnět myslet si, že podstata toho problému musí být v něčem jiném. Protože dlouhou dobu nebyl pro nás větší vzor, zejména v podstatě svobody projevu, než to, co se dělo ve Spojených státech. A teď bychom mohli vyjmenovávat americké novináře vyhozené z práce za nesprávné názory. A to i z takových novin jako New York Times a podobně. A vůbec nemluvím o nápadech, jestli může překládat knihy afroamerických autorů, běloch a tak dále. To je, jako bych řekla, ještě vyšší stupeň omezování osobních svobod a možná i takového toho zdravého rozumu.
No to určitě, ale to právě podle mého názoru souvisí jako s tím populismem, který prostě tady se rozmáhá. Toto všechno jsou takové jakoby marketingové strategie vlastně přesvědčit lidi, že problémy svobody projevu, že to jsou jakoby problémy, které jakoby až tak jako zásadní nejsou, že úplně zásadní jsou jako jiný problémy a že ty politici jsou z řad těch obyčejných lidí a oni mluví tím obyčejným nespisovným jazykem a prostě když se podívejte na projevy těch jako veřejných činitelů, to je jako není jenom u nás, to je prostě v celém světě, teď mě to občas rozpláče jako způsoby, jak se ty lidi vyjadřují, ale podle mě to není náhoda, to je prostě jenom záměr. Lucie Marta Nešporová, vážím si toho, že jste přišla, že jste se s námi podělila o vaše profesní zkušenosti. Díky moc. Já moc krát děkuji za pozvání, těšilo mě. Nastanou. Milí posluchači, pro dnešek se loučíme, ale všechny rozhovory na našem webu, Facebooku i YouTube jsou vám k dispozici kdykoliv. Můžete nás poslouchat při práci, v autě i ve chvíli klidného rozjímání. Záleží na vás. Děkujeme vám, že si uvědomujete, že bez vaší pomoci by to nešlo. Děkujeme všem, kdo nám zasíláte své příspěvky na 10 10 34 90 16/2700. Díky vám můžeme budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet další a další pořady kupředu do minulosti. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.